Ve výběrovém řízení na vedoucí odboru majetku a školství příbrské radnice byl vybrán v tomto roce Jiří Hajda. Rada města ale už po druhé odložila jeho jmenování. 5. dubna konstatovala, cituji, nespokojenost s kvalitou plnění úkolů, kterým bylo tajemníkovi městského úřadu uloženo připravit změnu schématu organizačního řádu s vyhodnocením přínosu a záporů do 18. ledna. Opakovaně předkládaný návrh neobsahuje analytickou část a neobsahuje návrh optimalizace organizace činností městského úřadu. Tento úkol nelze považovat za splněný. Konec citace. Rada města zároveň konstatovala, že vzhledem k nesplnění úkolu by bylo předčasné jmenovat vedoucího pracovníka městského úřadu. Proč rada města rozhodla takto? Ono to má takovou delší setrvačnost. Tajemník městského úřadu dostal za úkol předložit návrh nového nebo starého organizačního řádu, který by byl platný pro letošní rok a pro léta nasledující. Mezitím došlo k tomu, že skončila na úřadě vedoucí odboru majetku paní Těšlíková a bylo vyhlášeno výběrové řízení na obsazení tohoto místa, aniž by byla dopředu informována rada města. Následně bylo výběrové řízení ukončeno, výsledky byly předloženy do rady města, nicméně organizační řád nebyl změněn z toho, nebo nebyl podán návrh na změnu organizačního řádu. Z toho důvodu rada města nejmenovala vedoucího odboru a de facto čeká do doby předložení návrhu změny organizačního řádu, aby se v tom nějakým způsobem členové rady zorientovali a byli si jistí, jakým způsobem vlastně jednotlivé odbory budou fungovat. Proč ale musí dojít ke změně organizačního řádu? Proč na něm trváte, když divák, laik si řekne, místo vedoucího přichází nový vedoucí? Co se může měnit? V tom okamžiku by nebyl obsazen post, který v současné době zastává inženýr Hajda a měli bychom obsazen post vedoucího majetku, ale zase by nám scházel vedoucí oddělení projektu, rozvoje, dotací a tak dále. Není nejjednodušší variantou, aby vedoucí odboru majetku a školství přešel na tento odbor se všemi svými současnými zaměstnanci? No samozřejmě to je ta nejjednodušší varianta, ale znamená změnu organizačního řádu. Organizační řád je závazná směrnice, kterou se řídí fungování a práce každé radnice. Rada sice může vedoucího odboru v tomto případě jmenovat, ale vedoucí a zároveň radní by čekali na změnu schématu organizačního řádu. Na tento postup rada nepřistoupila. Co brání tajemníkovi změnit organizační řád? Celou situaci musím shrnout a upřesnit. V prosinci loňského roku bylo vyhlášeno poprvé výběrové řízení z důvodu předpokládaného odchodu do důchodu vedoucí odboru majetku. Já jsem v té době předkládal do rady města dokument, který ze zákona schvaluje rada města a týká se počtu pracovníků městského úřadu pro rok 2011. V té době jsem dostal usnesením rady města za úkol připravit změnu organizačního schématu organizačního řádu. Nikoli v organizačního řádu celého, protože starosta samozřejmě argumentoval časovou náročností práce na celém dokumentu organizačního řádu, kdy organizační schéma je jednou ze součástí organizačního řádu. V dokumentu návrh schématu jsem předložil vyhodnocení přínosu a záporu, jak bylo usnesením rady města stanoveno. To je možné doložit, ten dokument samozřejmě existuje. S ohledem na skutečnost, že se blížil odchod vedoucí odboru majetku do důchodu, byl jsem nucen vyhlásit nové výběrové řízení na toto místo, protože rada města to původní zrušila. Mi ukládal zákon to vyhlásit, rada to zrušila, já si myslím, že neoprávněně. A já povinnost projednávat vlastně vyhlášení výběrové řízení mám pouze se starostou, nikoli s radou, a tak to jsem učinil. Na radě města 18. ledna organizační řád s úpravou schématu, tak jak jsem je předložil, přijat nebyl a usnesení k tomu bodu rovněž přijato nebylo.
Byl jsem proto překvapen kritickým postojem v usnesení Rady města ze dne 5.4., že úkoly splněny nebyly s ohledem na skutečnost, že jsem jejich plnění předkládal, ale usnesení k ním přijata nebyla. Dále jsem 5.4. dostal zase usnesením úkol, ať předložím konkrétní návrh způsobu zpracování organizačního řádu městského úřadu za účastí konkrétní odborné společnosti. A tak nás zajímalo, jaký postup tajemník zvolí. Tak já jsem tu společnost oslovil a tato společnost, která bude realizovat námi vlastně projekt financovaný z evropských fondů, a ten projekt se jmenuje Efektivní úřad, vlastně z dotací Evropské unie, tak jsem požádal o spolupráci na návrhu zpracování a výsledkem prozatím je, že navržená organizační struktura je hodnocena ze strany té dané odborné společnosti známkou 1 z 5stupňové stupnice kritériální analýzy, pokud se týká procesu v tom organizačním řádu. Pokud se týká organizačního členění, tak je hodnocena známkou 2. Pan doktor Řebíček zároveň píše, že organizační řád je hodnocen bez zjevných nepřesností a odchylek podle zákonů a samosprávných zvyklostí, kdy je pan doktor Řebíček šéfem celého projektu. Já proto předložím opět nějaký přepracovaný návrh, který již byl znovu s příslušnými vedoucími, starostou a místostarostou v minulém týdnu minimálně na 2 schůzkách projednán. Já proto nesouhlasím s konstatováním Rady města, protože není dle mého názoru v souladu s během událostí, které tomu předcházely. Jak jednání rady probíhá, nevíme, je neveřejné. Zatím poslední schůze proběhla 26. dubna. Zdá došlo k nějakému posunu. Vás budeme informovat ve zpravodajství s premiérou 4. května.